Strana 41, cvičení 2. Přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Švadlena koupila látku a ušila z ní stejné sukně. Žádná látka jí nezbyla. Kolik centimetrů látky Švadlena potřebovala na jednu sukni? Tak když se podíváme na Ačko, ze 750 cm látky ušila pět sukní. Takový mini zápis k tomu Ačku by bylo pět sukní, 750 cm a já chci jednu sukni. Takže jedna sukně nevíme. Takže tyhle mini zápisy potrhneme a jdeme počítat. Čili já musím tuhle tu délku rozdělit na pět stejných částí. Takže 750 děleno 5. Tak, zaškrtnu první číslo se porovnám s dělitelem, ano, je to větší, můžu počítat. 7 děleno 5 rovná se 1, 1 krát 5 rovná se 5 a kolik chybí do 7? 2 se píšeme další číslo, 25 děleno 5 rovná se 5. 5, 5 x 5, 25 a kolik chybí do 25? 0, ale nezapomenu sečít. Sepsat další číslo, čili 0 děleno 5 rovná se 0, 0 x 5 rovná se 0 a kolik chybí do 0, 0, takže opravdu žádný zbytek, nic nám nezbylo, takže při v tomhle tom zadání, že měla 750 cm na pět sukní, potřebovala 150 cm na jednu sukní. Můžeme se přesvědčit zkouškou správnosti. Zda jsme počítali dobře, takže ještě to pravítko a ze spoda nahoru počítáme. 5 x 0 rovná se 0, 5 x 5 je 5 napíšu dvojku, přičtu později. 5 x 1 5 a teď je to později plus 2 7, 750, 750. Tady bych se měl dozvědět, že jsem počítal dobře, bezvadný. Tak a teďka jdeme na B. Z 875 cm látky ušila 7 sukní. Takže vlastně to je to samé. Akorát tady by bylo sedm sukní, no a tady by bylo 875 cm, jinak by ten zápis byl stejný. Takže si dáme ještě, tohle bylo k Ačku, tak abych se v tom vyznal tohle k Bčku. Ještě jeden příklad teda, 875 děleno koliká? Děleno sedmi. Mhm. Takže zatrhnu, je to větší a zrovna jsem vydělil, 8 děleno 7 rovná se 1, 1 krát 7 rovná se 7 a kolik chybí do 8? 1, 17 děleno 7, jo, takže to je 2 krát, 2 x 7, 14 a 3 do 17, 5, 35 děleno 7 rovná se 5, takže jedna sukní, na jednu sukni by potřebovala 125 cm, ale já si to ještě zkontroluji. Abych to vypočítal. Dobře, tak 7 x 5, 35 a 3. 7x2, to máme 14 a 3, 17 a 1, 7x1, 7 a 1, 8, 825, 825. Výborně, nemohu tady nalézt nic jiného, než že jsem to vypočítal správně. Dobrý, tak a teďka, to už jsem vám ukázal dvě a teďka už se dejte do počítání vy. Takže vyberte si C, D, E, F, no a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě vypočítáno. Tak kdo jste si vybral C. Tam bylo 130 cm na jednu, v déčku 225 cm na jednu sukni, v E? 115 cm látky na jednu sukni a ještě F 135 cm látky na jednu sukni. Tak, bezva. A tady k zadání vytvořte další úkoly. No, tak. To je náročný, protože pokud máme splnit to zadání, že žádná látka jí nezbyla, tak pokud někomu budete chystat takovou slovní úlohu, tak si nejdřív musíte vymyslet jednu sukní a délku na jednu sukni, vynásobit to a potom to někomu můžete dát, vynásobit to počtem sukní a teprve potom to můžete někomu dát jako slovní úlohu. Hm? To je zajímavé, to zkuste.